Cyklus krátkých přednášek Technologie ve škole 21. století popisuje změny, které v oblasti vzdělávání vyvolává rozvoj technologií. Postupovat budeme od teorie k metodice, použijeme spousty různých ukázek toho, jak technologie do školního procesu vhodným způsobem integrovat. Zabývat se budeme vyhodnocováním výukových výsledků, koncepcí a na závěr budoucností. Začneme ale tím, jak nástup digitálních technologií ovlivňuje život kolem nás. Je to tak. Technologie jsou všude kolem nás. Dotčit se dostanou samozřejmě též. A není možné tento vývoj ignorovat. Lidstvo prochází vývojovými stádii od dominantní mluvené kultury přes tištěnou, vizuální, to je televizní, k dominantní kultuře digitální a cykly se stále zkracují a zrychlují. V éře internetu je každý spojen s každým, vše se dynamicky rozvíjí a je možné tuto síť a spojení s jinými lidmi používat k sebezdokonalování, máme-li zájem. Množství informací stoupá nebývalým tempem. Už nepočítáme na giga, tera, ale spíš na peta, exabajty, celkový objem digitálních informací na světě se dnes počítá na 2/70, to je na zetabajty. Vývoj je exponenciální. Netýká se jen oblasti technologií, ale na této oblasti je to vidět nejzřetelněji. Ray Kurzweil navázal na Moorův zákon, který říká, že každých 1,5 roku se technické parametry počítačů zdvojnásobí. A upravil ho pro vývoj umělé inteligence. Jak vidíte, počítače velmi brzy dosáhnou úrovně lidské. Jsou s tím spojeny i velké problémy. Velké množství informací způsobuje informační šum. Není snadné se orientovat ve světě technologií dnes. Bradley Horowitz, viceprezident Google, to vyjádřil velmi pěkně. Je stále obtížnější rozeznat smysluplný signál v záplavách šumu. A naše děti jsou tomuto šumu vystaveny. Jsou mu vystaveny až nadměrně. Jsou s technologiemi a před obrazovkou velké množství času. Učitelský pomocník nedávno publikoval článek z výstupy britského výzkumu. Podle něhož celkový součet času stráveného dětmi před obrazovkou už dosáhl téměř 6 hodin, což je opravdu velmi mnoho. Děti dnes s oblibou provozují tzv. Multitasking, to znamená, že dělají více věcí najednou. Během práce na domácím úkolu četují, sledují televizi, poslouchají rádio, telefonují. A takové tříštění pozornosti má samozřejmě negativní vliv na výsledky jejich činnosti. Je pravda, že jsou dnes daleko více orientovány na tvůrčí činnost než dříve. Přebíjají sice obsah, který vytvořil někdo jiný velmi často, ale různě ho modifikují, vylepšují, fotografují, píšou si různé příspěvky do blogu třeba. Někdy dokonce dávají této činnosti přednost před hraním, co se týká spíše děvčat. Když to shrneme všechno, dospějeme k závěrům spolu se současnými výzkumy, že nastávající generace má trochu jiné vlastnosti, než měly generace předchozí. Plynulé tempo nahradili nespojitým, provozují více věcí najednou,
Nelineární přístup k věcem je pro ně vlastní. Možná je to daný nelinearitou internetu, webu jako takového. Ikonické vnímání je poměrně hodně omezuje, protože nejsou schopni vnímat souvislý text. Je to nejspíš vyvoláno reklamama. Na druhé straně jsou propojení, jsou zvyklí spolupracovat. Když něco nevědí, tak se hned zeptají někoho, kdo to třeba ví. Jsou velmi aktivní, jsou zvyklí si hrát a tak očekávají, že i učení by mohlo se provozovat formou hry. Jsou stále ve střehu díky tomu. Mají rozvinutější fantazii. Technologie vnímají jako součást světa, nikoli jako něco cizího. Je to pro ně zcela samozřejmé. Ukazuje se tedy, že děti, které mají od malička přístup k technologiím, mají jiné vlastnosti, jsou pro budoucí život lépe vybaveny, připraveny, než ty, které tento přístup nemají. Proto ve světě celá řada vlád, zvlášť rozvojových zemí, se pokouší ten handicap dohnat tím, že dodává svým dětem školním počítače. Tady vidíte projekt OLPC s počítačem XO, který vlastně vyvolal boom netbooků po celém světě a zmenšování, zlevňování počítačů. Jak dodávají počítač v tomto případě do Thajska. Ale jsou jiné země. Třeba Indie se velmi snaží v poslední době. Vyvinuli vlastní počítač, vlastní řešení. Na obrázku už je prototyp, který má stát $35. To je 700 korun. Z toho vyplývá celkem jednoznačně, že doba, kdy skutečně každý žák bude vybaven svým vlastním počítačem, svým vlastním zařízením, je v podstatě už tady a musíme se s ní nějakým způsobem vyrovnat. Rychlý vývoj světa vyvolává situaci, v níž nevíme přesně, jak bude vypadat život, který budou žít příští generace. Je to poprvé v historii lidstva, kdy úkolem nás učitelů je připravit žáky na budoucnost, kterou neumíme jasně popsat. Proto cílem našeho výukového snažení musí být spíše funkční gramotnost, musí být kompetence, které jsou už docela dobře popsány a schopnost práce s digitálními technologiemi patří ke stěžejním. Je vyloučeno, abychom zůstávali na úrovni nalévání hotových znalostí do hlav žáků, protože ty informace, které bychom jim tímto způsobem předávali, jsou všude dostupné a žáci jsou schopni si je kdykoliv budou potřebovat najít. Proto musí být schopni spíše se naučit je zpracovávat, řešit problémy. A to není vůbec snadné. Exponenciální vývoj světa někdy vyvolává pocit, že svět rychle někam ubíhá a my nejsme schopni s ním držet krok. Velmi hezky to popsal už ve své Alence za zrcadlem koncem 19. století Lewis Carroll, kde svět, v němž musíš běžet ze všech sil, aby zůstala na místě. Chceš-li se dostat někam jinam, musíš utíkat alespoň dvakrát tak rychle. Co to znamená pro nás? Že musíme najít nové způsoby pohybu, nové způsoby myšlení, inovovat, být kreativní. To jsou cíle, které si naše školství musí klást. Velmi pěkně to v citátu popisuje Albert Einstein, když říká: současné problémy tohoto světa nemohou být řešeny na té úrovni myšlení, na níž byly vyvolány. A děti samozřejmě tyto věci vnímají, jsou daleko schopnější přizpůsobit se novým podmínkám, než je starší generace. Velmi často máme ten pocit, že jsou nad námi jaksi nadřazeni, že oni jsou totiž digitálními domorodci, a učitelé velmi často v roli digitálních imigrantů.
jak to popsal Mark Pransky, to je samozřejmě velká nadsázka, ale velmi často něco podobného ve školách zažíváme. Je třeba s tím umět zacházet a poskytnout studentům a žákům trošku jiný způsob výuky, v němž budou jejich potřeby více akceptovány. Oni sami nám to dávají velmi najevo. Tady třeba máme ukázku toho, jak na YouTube se šíří myšlenky toho, že je třeba změnit výuku. Vidíte jedno video původně od Mikea Veše. Rozpracovali další a ukazují nám, že bychom měli změnit výukové metody. A někdy to jde ještě dál. If institutional education refuses to adapt to the landscape of the information age, it will die and it should die. Jestli se vzdělávací instituce odmítnou adaptovat v duchu informačního věku, měly by zaniknout a také zaniknou, říká Dan Brown ve svém otevřeném dopisu učitelům, poté co opustil univerzitu v Nebrasce, protože měl ten dojem, že mu pro život nedává nic, co by mohl potřebovat. Je to dost smutné, že takové extrémní názory vůbec existují, ale asi bychom skutečně měli se aspoň nad nimi zamyslet a uvědomit si, že my učitelé bychom měli technologie zvládat, aby to nedopadlo tak, že si o nás budou naši žáci zpívat podobné písně, jako je třeba tato. Potřebujeme, aby se naši učitelé vzdělávali, se zpívá v té písni. Paní učitelka, která je tam hlavní aktérkou, která právě dokončila pedagogickou fakultu, odchází do praxe a zjišťuje, že to, co jí naučili, vlastně nemůže potřebovat, protože děti jsou úplně jiné, než jaké čekala, že budou. Já myslím, že na tomto místě bychom mohli pro tentokrát skončit.